Plzeň přivítala Kladno s obavami, jak pokryje obnovenou spolupráci dvojice P plus P. Po 10 zápasech se do sestavy Rabatu vrátil vyléčený Martin Procházka a samozřejmě zaujal své místo na levém křídle vedle Pavla Patery. Utkání řídil nováček extraligy Petr Blecha, který bez přehnaného respektu přísně posuzoval nedovolené zákroky, stejně jako před týdnem při utkání Litvínov-Liberec. Rozhodčí Petr Blecha před zápasem vysvětloval oběma kapitánům, Paterovi a Moravcovi, způsob, jakým bude zákroky posuzovat. Nově nastolený trend uplatňoval v utkání bezchybně. Už v druhé minutě signalizoval trest pro Rabat a Kracík počkal s přihrávkou na 6. domácího bruslaře, který naskočil ze střídačky Davida Moravce. Zaskakující kapitán Plzně se podílel i na druhé brance, dokonce ve vlastním oslabení. Do jeho pasu vložil hůl Jiří Zelenka. V krátké době mohl přidat zásah i třetí člen prvního útoku Michal Straka. Puk se odrazil do branky od jeho nohy a střelec sám pochyboval o platnosti gólu. Sudí Blecha jej na základě konzultace neuznal. Kolem rány Lukáše Pulpána v přesilovce žádné pochybnosti nevznikly. Spoluhráči gratulovali mladému obránci k jeho první extraligové brance. Kladenský trenér Miller viděl, že jeho mužstvo je v depresi a svolal hráče k oddechovému času. Plzeňská vláda nad zápasem pokračovala v druhé třetině. Adamského kus, který zastavila tyčka, dorazil Jakub Šindel. Prosadil se i nejlepší střelec Lasesbergeru Aleš Padělek. Kracík mu v početní výhodě nabil na 16. gól v sezóně. To už Orst nevydržel a přepustil místo v brance Musilovi. Náhradník inkasoval dvakrát. Roman Tvrdoň zůstal za obranou Rabatu a mohl si dovolit střelu i dorážku. 7. gól vyjednal v přesilové hře na svém místě za brankou opět Jaroslav Kracík. Zakončoval Radek Matějovský. Kladno na začátku třetí části v rozmezí 50 sekund trochu zmírnilo vysokou prohru. Prostor ke koncovce dostal Pavel Patera. Při další situaci pálili Bílek, Tlustý, Špelda a znovu Vítězslav Bílek, tentokrát úspěšně. Západočeská Čes Arena viděla 9 gólů, Plzeň Kladno 7-2. Jaroslav Kracík přihrál na 3 branky doma.